těším se být restaurátorem a výtvarníkem, pokud hovoříme tedy o profesionálním životě. A co se týče restaurátorské činnosti, tak jednak jsem restaurátor na volné noze, restaurátor obrazů a nástěnné malby a jednak působím na fakultě restaurování v jejímž interiéru. Shodou okolností točíme tenhle medailon. Takže jsem zároveň pedagog, což je velice zajímavá a velice poučná činnost. A co se týče mé výtvarné tvorby, tak vystupovat nějaký začátek je poměrně jednoduchý, protože tvorba nebo tvořivost si myslím začíná u každého dítěte v podstatě stejně. Poznáváním světa, potažmo, když máme do ruky první kámen, první květinu, tušku a snaží se něco napodobit, nějaký vzory, tak tím to začalo, ostatně to neskončilo do teďka, akorát se mění ty pomůcky v rukou. Nejdřív to byla tuška, to byly pastelky, pak to byly štětce. Na současné době je to hlína. Myslím tím díly, opravdu hlína, hliněné umítky, materiál teda čistě ze země a materiál, který čerpá svůj barvu ze země. Nevím, jak u jiných lidí, ale u nás to probíhá tak, že my to máme s ženou jasně rozdělení. Někde jsem slyšel, že mezi architektama funguje taková kooperace, že jeden je takzvaná silná tuška a jeden je tenká tuška. To znamená, že silná tuška udělá ten prvotní náčrt, nápad a ta tenká tuška to musí pak nakreslit tak, aby to stálo. Tak u nás to teda není přesně takové, ale mi se ten příměr líbí. Jistě tušíte, že já jsem teda ta silná tuška, já to skrčím se nějakým tím nápadem, udělám ten koncept, ale i fyzicky teda udělám tu základní práci. To znamená nějakou podkresbu, podmalbu, nějaký vrstvení těch hlín. A když je ten rizí tvar hotový, tak přijde moje žena a prostě to dodělá. Dodělá to takovými subtilními tahy, většinou nepracuje s hlínou, ale pracuje s nějakým kreslícím materiálem, většinou s pastely. A tak to uživí, dá tomu takový život. Jo. Já jakoby tam dávám tu myšlenku, ten základ, tu hmotu. Ale tu třešničku nebo to tam dělá ona. To prostě rozsvítí ten obraz.